Čau lidi, já jsem Nova, vítám vás na mém kanále a na mém kanále půjde vlastně o to, že budu tam natáčet svoje videa nebo taky faily nějaký. No a další by to první video, tak by mělo být asi třeba i zlajbová challenge s nebo nějaký challenge, nějaký pranky a bude tam všechno a uvidíme podle toho, kdy mi dáte like na co, tak to tam budu dávat častěji to video. A když mi tam dáte dislike, tak budu vědět, že to je blbý video. Takže už ho nebudu natáčet. Když mi dáte odběr, tak budu rád samozřejmě a bude to i pro vás dobrý, protože vám neunikne žádné z mých videí. No a myslím, že pro tohle první seznamovací video by to bylo všechno. Zatím čau.